já jsem Máky a vítám dneska se u Simíku. Dneska tady máme kouzla. V minulém díle jste mi tam strašně radili, jakoby v komentářích, když jsem si to četla a vlastně jsem tam někdy odpovídala, že tyhle ty fámle jdou vlastně vyvolat. Kdybyste to dokoukali, tak to víte a vyvolala jsem tam dvě. Takže nejdřív to dokoukejte a pak tam něco pište. To se mi stává hodně často. A nebaví mě vždycky vás opravovat, že to tam bylo. Nevadím, já jdu vlastně teďka ty fámule, které tady mám, tak je zkusím, nebo já bych asi ještě nevyvolávala, protože mě ještě zajímá, jestli jich je víc, protože nevím. A vlastně bych se chtěla, možná ještě si dojdu na záchod tady, a asi s obouma dvouma odcestuji do Říše kouzel a vlastně bych chtěla zkusit Vendu, seznámit s těma nejhlavnějšíma těma kouzelníkama. Uvidím, jak si Venda povede. Takže, já dám... Teďka si nejsem jistá, jestli můžu oba dva nebo jenom jednoho. No nevadí, jdu to zkusit dřív, asi sama tam půjdem. Tak já si pak k sobě přivolám a bude to jednodušší. Aha, Venda sem nemůže jít a ani si to na něj nemůžu překliknout. Můžu? Ha! Ha! Převíc Semíka sem. Oh, jo, dobrý. Mám ho tady, Market asi nechám na pokoji a Vendu jdu seznámit možná s tím červeným, s tímhletím, protože vždycky jsem se bavila buď s tou holkou, nebo s tím zeleným, s tímhletím dědou. Tak zkusím se bavit s tímhletím. Ať uděláme nějakou změnu, uděláme to trošku jinak. Samozřejmě jídlo tady stále máme, zbývají porcích 9, že má sakra kolik těch porcí tam bylo, když jsem se už tolikrát z toho jedlo. A ty se s ní nebav. Ona se půjde podívat do obchodu, jestli tady nemáme nějaké koupit si knihy, koupit košťata. Něco nové. Můžete mi říct, proč tenhle ten jako jít sem? Dobrý, už funguješ? Tak, přátelsky se seznámit. Už půjdeš tam? Za ním? Vypadá to, že jo. Konečně. Orb Fénix. Začarovaná panenka. O, to nevím, jestli mám. Zařába. Koupím si všechny, protože nevím, jestli je mám. Si myslím, že vám taky nevadí. Jdem se teda s ním seznámit. Tady asi nic. Takže Market, dělej si, co chceš. Asi můžeš jít i sem. Magie, kouzla, ne. Jít sem. Jdem se pobavit s tímhletím, zeptat se, jak se kouzlí hustý. To si ani nespomínám, jestli, i když jsem to zkoušela já, vlastně si nejma si míkama, tak jestli to šlo. Co? Jako vážně, když jsem to hrála sama, právě s někým jiným, tak mi to vůbec nešlo a tady to jde jako takhle? Jako fakt? Jako fakt? Ha? Takže už jsme kouzelník? Ještě ne, počkat. Abyste mohli převzít kouzelná moc, budete potřebovat 7 magických koulí. Propůjčil jsem vám schopnost tyto koule vidět, takže je budete muset sebrat. Najděte v říči, dostate koulí a přineste mi je. Musíte to ale stínout, než kouzlo vyprchá. Jak to dlouho trvá? 8 hodin? Jak ty koule vypadají? Jak ty koule vypadají? Jo, takhle koule vypadají. Sebrat koule. Ok, jdu na to. Máme dvě koule. Tady žádný nejsou? Ne. Koule, koule, koule. Další koule. Tady už nejsou. Není. Tady koule taky není. Takže máme 4. 5. Kolik jich chtěl? Sakra, teďka nevím. 6. 7. Doufám, že se bere všechny. Ono je tady více, jak tak koukám. Tak to je úplně jednoduchý. Teda pokud to stihne do těch 8 hodin. Fakt nevím, kolik těch koulí chtěl. Nevím. Radši jich vezmu víc než míň. Vezmu všechny. Si myslím, že to asi stačí. On má v inventáři 7. Joha, už je nemůže brát, takže jenom 7. Teďka najít, kam šel. To bude horší oříšek. Je nahoře? Není nahoře, tak šel dolů. Ne,
Ne. Já jsem slepá. Kam šel? Ne, je tady. Já jsem fakt slepá. Odevzdat koule. Asi by mě nenapadlo, že bych sbírala koule. Ale sbírala jsem koule. Oh, super. A, máme krystal. Jsme kouzelník. To bylo celkem jednoduchý. Ani žádný háček v tom nebyl. Tak jo, jdem se bavit. Je teď kouzelníkem, do jaké knihy kouzel můžete nahrnout? Otevřete, pane. Vždyť knihu kouzel. Jasný. To je moje moje kůzla. Tak bychom se mohli trošku přiučit od něj. Takže zkusíme se trošku poptat po kouzlech. Já se s tím musím dřív seznámit. Tak na to kašlu, běž na záchod, šikulka. Šikulka, šikulka, šikulka. Já jsem, jo, my bychom vlastně mu měli něco koupit. To by nebyl špatný nápad, si myslím, takže mu jdem něco pořídit. Protože potřebujeme hůlku, potřebujeme koště. No a potřebujeme toho víc. Koupit si hůlku, koupit si koště, koupit si přísadidelek tvaru. Sice nějaký doma máme, ale co kdyby. Takže tohle všechno myslím, že doma máme. Tohle máme. Fénix, možná jich chceme víc, že jo? Prastará přírodní hůlka, kostěná hůlka. Tak to si asi vezmem. Jdem dál. Klasické dřevěné koště, kouzelný mob. No tak asi vezmeme dřevěné koště, které je růžové. Bude se mu hodit k pleti. Vtip, jo, lidi. Hliněná žába, tak to chci. Ne. Asi vše. Takže si dáme, že chceme oblíbenou hůlku a oblíbené dřevěné kam si šel lehnout? Na lavičku, chudinka. Tak jdeme domů, oba dva. A vlastně už můžeme učit se doma, protože většina knížek máme doma. Máme i kotel. A víc toho asi nepotřebujeme, maximálně ještě ty kytky, ale ty nám rostou, takže vše máme. Ha, krása. Jdem se asi najíst, takže uděláme jídlo a pak s tím asi začneme experimentovat a učit se. Možná bychom to mohli opravit, jak tak koukám. A furt jsme zlí. Což nevím, jak se toho zbavíme. To je takový naprd. Nevadím. A jo, opravila to. Šikulka, tyjo. Aha, já se s tím chci pobavit a on už jde spát. Rip. Tak je necháme vyspat a pak začneme asi kouzlit a učit Vendu kouzelnickým dovednostem. Máme krásné ráno. Šla jsem se vykoupat. OK, dobrý. Už jsem se bála, že se nemůžu spolu koupat. Taky jsme se jim mohli trošku věnovat, že jo? Protože my se jim vůbec nevěnujeme a už jsme... jsme na začátku skoro, takže bych to asi nechala. A Venda mohla by začít asi experimentovat pomocí tohodle. A Market by mohla venku, lidi říkám venku, nechci už nic podpálit, učit se doma. Teda, učit se venku magii. A budeme dělat, procvičovat magii, praktickou magii. Ať je to trošku praktické, samozřejmě budeme se učit, že jo, všechny, jako, jak u ní, tak i u něj, ale ona si potřebuje základy toho lektvaru. Což je na prd, že vlastně tohle je na prd. A nej, to ten hlavní. Myslím, že jo. Bylinkus, otevřít knihu kouzel, jo. Bylinkus. I v té nejméně úrodné půdě. To jdem zkusit. Teda pokud to jde. Magie, kouzla. Momentálně péči nepotřebuje. Sakra.
tak budu potřebovat asi pak více rostlin. Jako on už s tím, já on jde do práce. Ok, nevadí. Tak necháme Marketa si cvičit. Možná my jsme mohli pak zase s někým bojovat. Vlastně my jsme mohli už bojovat mezi Vendou a Market, jenže Venda nic neumí. To bude aspoň rychlejší vítězství. Budeme trošku ošklejší. Zůstat na místě. A asi dobrý. Asi ho nevyhodili. Kopí rovlož. Co je to kopí rovlož? To je jako, že skopíru něco. Dobře, jako to jednoho malého objektu. Oh, fakt že jo? Hustý. Aha, už nám taky dělá jídlo. Já myslela, že jsme ho dělali ráno. Asi prej ne. Nevadí. Tak se nají, pak se vykoupe. Teda, dojde na záchod. Co to melu za kraviny? A je smutná. Chudinka. Neboj, Venda ti za chvilku přijde. Ale jdem se... neskoro cenou magii. Jdem se učit. Aha, ona si ji učí už doma. Nevadí, doufám, že tam nic nezapálí. Asi jdem dát tady s někým, s nějakou holkou. Jo, s tou jsem možná už dával nějaký duel, protože teďka asi... Ne, tak to je kluk. Jo, to je ten kluk, co nám dal vlastně pro něj ta schopnosti. Nevadí. Já jsem teďka zkusila dát souboj o vědomosti. Nevadí, tak jsem prohrála. Ale jdu si pokecat s ním. Protože on vlastně přišel asi typu, že za ním. A aspoň se možná třeba naučíme něco novýho. Hlavně bodně, když jakoby nemá žádný zkušenosti. Takže by to bylo fajn. Což ona je smutná. Nevadí. Já chápu, že utrpení a porážka. Nezdej pod příštích zážitků. Ježiši, to je hrozný, že takhle úplně to strašně prožívají ty kouzelníci, že když je někdo porazí. Vendu povýšili, což je super, a zkusíme teďka od něj dát lektvar. Co? Já bych s tebou chtěla probírat magii, a ne, že asi se od něj teďka nic nedozvím, nevadí. Asi by se měla bavit víc s Market, protože na tom není moc dobře. Cvičit zpívání. Ježišmarja, jako fakt jsem dala cvičit zpívání? To ne. S Marketem asi vařit, protože mají zase hlad. Ty lidi mají furt hlad, to je hrozný. Jo, my jsme sem chtěli dát tyhle ty fámule. Jasně, že tuhle tu nemám. Začarovaná, tu už máme, ale klidně ji tam dám znova. Protože by si klidně mohl vzít ten kluk. Tudle nemám. Aha, aha. A máme vlastně teďka... Jak to, že tady nahoře toho jede tolik a tady dole ne? Nevadí. My si vezmeme tudletu. Kosensky se vrátí s fámulou, s tehou. A dáme si tam i tudletu. A tuhle vyhodíme, že máme víckrát. A jdem s ním taky spát. My máme zase Vánoce. Ty jsou tady, jak, nevím, na běžícím pásu, že je to furt. Nevím, jestli to je dobře. A máme tady, teďka si nespomínám, jestli tady vůbec mám nějakou uklízečku. Ale je právě, že tam byla služebná. Ale moc jsem jí zatím teda ani jednou to... neviděla. Což asi není moc dobře. Nevadím. Nebudeš si vařit. Já, on začal, něco vyndal z lednice. Nevadím. Nevadí, nevadí, nevadím. A mohli byste třeba spolu kecat, že jo? Abyste tam neměli ticho. A mohli dát dárek. Lektvar štěstí. To je hezký dárek, si myslím. Fakt hezký, to by mě potěšilo. On jí ho nedal. Ha. Bože, bože, bože. A, my máme body talentu. Super, co bychom jí dali, co bychom mu dali. Zbaječný experimentátor.
To je dobrý. Tohle nahradím, to opravovat nebudu, to bych se bála, že bych něco zvrtala. Ale jdem určitě se učit, samozřejmě s ní se potřebujeme taky učit, ale já potřebuju někoho vyzvat na souboj, což je naprt, že tahle ten ještě neumí. Asi to pak budu možná hrát o, jakoby za kamerou a zkusit ho naučit rychle jakoby nějakým kouzlům. Nekrovzduť? Co to je zase? Nekrovzduť. Od smrťus. Jo, přivolejte mrtvé z jejich místa věčného odpočinku. To je celkem hnusný, si myslím. Že je takhle otravovat. Ale, okej. Okay. Venda se naučil vydrhnus. Aha. Tak asi bude dobře uklízet. Asi jo. Transformus? Oh, my už máme všechny. Promiňte chudáka Simíka, neživí obě. Oh, tak to jdu zkusit. Maki? Demben. Kde je tohle? Launa. Kouzla. Transformus. Doufám, že mě to nepřemění, jo. Byla bych celkem nerada. Oh. Teďka bude to na další dobu, nebo to bude jako, dočasně, nebo jakože to dočasně, nebo to takhle prostě nechá. Je, asi mě jde sprcnout. Že tohle je kouzelnice. Já myslím, že kouzelnice, jasný. Ale mohli bys mi dát kouzelnický duel. Duel o vědomosti? Ostrý duel, to bychom mohli dát. Protože se nemáme rádi. Tak teďka uvidíme, jestli vyhrajem nebo prohrajem. Nemehlo, ona prohrála. Marke, tak asi ještě nejsi tak dobrá, jak si myslíme. To je blbý. Teďka si nejsem jistá, jakou knížku máme. Nezbednou už máme, neskrocenou. Tam nám chybí celkem dost ještě. Tak hold, budeme prostě víc cvičit, aby jsme to udělali. Od smrťus? Co to zase je, bože? Vraťte duchovi jeho původní fyzickou formu. Oh, hustý. Teda, jako... jasný, můžeš se stavit. Jako ne, že bych to dělala, ale je to hustý. To se musí nechat. Třeba bychom ho jako mohli nejdřív pozvat dovnitř chudáka. A samozřejmě magie vydrhnus. Požádat o výuku magie. Je prověřit a postavit se mi a duel louce. Hustý, tak to dám. No vidíte, to jsem ani neviděla, že jde, že takhle teďka na mě Brna čumí jako WTF, co to udělala. že se nevěděla, že to jde takhle, že tě, jako že vás někdo pozve takhle na ten duel. To je hustý. Počkej, kam jsi zmizela? Jo, ty už tady čekáš, jo. OK. A čekám tady na ní a pak jako, že nic. Já myslela, že jako přijde. Hej? Ne? Aha. Ne? Natočit si vodu, to je odsaz. Letět sem. A samozřejmě budeme chtít... nějak se s ní spíš pokecat nejdřív, bych asi dala. A... duel o artefakty bychom mohli. Sice mě nezná, to je divný, že mě takhle jako pozvala. Ale myslím si, že bude dobrá. Oho, já jsem vyhrála, hustý. Raketové koště jsem dostala. Oho, dobrý. Jdem ještě zkusit něco. Dáme... duel o vědomosti, to bych mohla taky vyhrát konečně.
Konečně. Zlomkled boost, to je zlomkled boost, co? Osvobojte se ze spáru magické kledby. Moje magická kledba. Je tohleto? Tak to si použijem. Kouzla. Zlomkled boost. Pak zkusíme. No jasný. Já ji budu mít ale zase, protože... Jo, přesně to. Nevadí, letíme domů, smrdíme, jdem se vykoupat. Krása, my se vykoupeme. Vendate nám, teďka jak tak koukám, nic nedělá, což je blbě, měl by se vyčit. Asi možná ty lektvary. Market necháme vykoupat a já si myslím, že tady to ukončíme, protože... Točím 25 minut, což jak to střídám, tak to bude míň cice, ale to vůbec nevadím. A zase jsme pokročili, vlastně už Venda konečně taky umí kouzlit, což je super. A zkusíme do příštího dílu multi kouzla zvětšit. Zvětšit, jo. Takže se mějte krásně a čus.